10. dubna 2023 byl slavnostně uveden do funkce nový rektor Západočeské univerzity v Plzni, profesor Miroslav Lávička. Slavnostní inaugurace se uskutečnila v Měšťanské besedě v Plzni za účasti zástupců parlamentu České republiky, zástupců Plzeňského a Karlovarského kraje, zástupců města Plzně, rektorů a dalších hostů z řad akademické sféry, rovněž zástupců spolupracujících firem a politického a veřejného života. Nebylo vůbec jednoduché zvolit do čela naší silně heterogenní univerzity s 9 fakultami, 2 vysokoškolskými ústavy a 11 000 studujícími osobu, která bude ve funkci rektora po další 4 roky naši Západočeskou univerzitu reprezentovat. Je to obrovská zodpovědnost a zároveň závazek. Vážený pane rektore, dovolte mi jménem Akademického senátu Západočeské univerzity v Plzni, který si vás svobodně zvolil, popřát vám hodně sil a vyjádřit podporu celé akademické obce ve vašem funkčním období. Myslím, že jako univerzita jsme těch 8 let zvládli dobře. Získali jsme institucionální akreditaci, bez větších otřesů jsme implementovali řadu legislativních změn, zvládli jsme velmi dobře i první velké mezinárodní hodnocení výzkumu na vysokých školách. Po bouřlivém období výstavby výzkumných center se podařilo univerzitu stabilizovat a dořešit řadu problémů s touto výstavbou spojených. Země krále Miroslava je jen v pohádkách. Univerzita Magnificence Miroslava však nemusí být jen pohádkovou představou. Věřím, že symbolizuje kontinuitu, férové prostředí, ale i důvěru mezi zaměstnanci a motivaci mladých lidí, kteří u nás studují či studovat chtějí. Moc ti, pane rektore, milý Miroslave, přeji, abys navázal na vše dobré, co se již podařilo, a vykonal další pozitivní změny, které posunou naši univerzitu zase o něco dále. Ať žije a vzkvétá Západočeská univerzita v Plzni. Naším společným přáním je, aby Západočeská univerzita patřila k nejlepším univerzitám v České republice, aby se o ní hovořilo pozitivně a s respektem. Abychom se pravidelně umisťovali v uznávaných žebříčcích, aby byl náš názor nejen vyslyšen, ale bylo k němu i přihlíženo. I proto jsem ve svém programu tak zdůrazňoval, že musíme urychleně identifikovat, v čem naše univerzita zaostává za prestižními univerzitami u nás a v zahraničí, a co nejdříve zahájit proces nápravy. To nejcennější a nejdůležitější, čím ZČU disponuje, byli, jsou a budou lidé. Zaměstnankyně a zaměstnanci, studentky a studenti, absolventky a absolventi, tedy všichni ti, kterým nebyl a není osud univerzity lhostejný. Těším se na naši úspěšnou budoucí spolupráci. Dámy a pánové, vážení hosté, děkuji vám všem za pozornost. Především chci naší univerzitě blahopřát k
k novému rektorovi, prorektorům a jejich dalším spolupracovníkům. A také ke všemu, co se univerzitě v uplynulých 3 desetiletích její existence podařilo. Slibuji, že se budu ještě více než dosud za naši univerzitu a všechny její části, jejího nového rektora a jeho spolupracovníky, učitele, zaměstnance i studenty vytrvale modlit, protože, jak často říkali naši předkové, bez Božího požehnání marné lidské namáhání. Děkuji vám. Vaše magnificence, pane rektore, vám bych chtěl popřát, aby všechny nelehké úkoly, které jste zmínil při svém inauguračním projevu, se vám podařily v maximální míře naplnit a aby Plzeňský kraj mými ústy mohl být i nadále hrdým partnerem Západočeské univerzity, tak jak je dnes. Město Plzeň jako statutární město je vždy hrdým partnerem Západočeské univerzity a neodmyslitelně k sobě patří. Já jsem velmi pečlivě, milý pane rektore, poslouchal váš inaugurační projev. Byl velmi vizionářský a utkvěla mi v něm jedna myšlenka. A to, že Západočeská univerzita je klenotem. Já vám chci sdělit, že jako zástupce města Plzně o tento klenot spolu s vámi budeme maximálně pečovat, budeme si nápomocni a na spolupráci s vámi se těším. Já bych vám, pane rektore, rád popřál mnoho úspěchů ve vedení univerzity a mnoho úspěchů v jejím rozvoji a v rozvoji samozřejmě i do našeho Karlovarského kraje. Velmi si tohoto partnerství vážíme. Děkuji. Profesor Lávička je v pořadí 6. rektor Západočeské univerzity v Plzni. Univerzitu povede do konce února 2027.